Určitě ještě musím probrat Xavera a hosta a jeho hosta. Tomáše Měcháčka. Herec Tomáš Měcháček byl hostem uh, v rozhlase u v pořadu, který se jmenuje Xaver a host. Ten rozhovor probíhal tak jako nějak klidně. A v, na konci, v posledních nějakých čtyř, čtyřech minutách, vlastně se Xaver dostazoval uh, Tomáše na to, co má v plánu. On mu říkal, že že připravil nějaký stand-up hodinový na téma pokrytectví a tedy a, a a vlastně začal rejpat do Xavera, že vlastně i on je pokrytec, babilec a takhle a začal mu tam jako vyčítat různé věci a nastavil několik kaus. E, I to třeba, že Xaver vlastně pořád tají, kdo je jako majitelem e, XTV, e, že, že, by jako neměl vlastně urážet svý kolegy, další novináře, že, že je to srápa, že, že je to zbabělec, že je to pokrytec, že vlastně nedělá tu svou práci dobře, že v tom, v tom rozhlase, a že, že XTV je financovaný ruskem a ruskými agenty a to a že a to důle, a to důle, takový jako různý jako nějaký nějaký jako věci mu tam vyčet, Saver tak jako s úsměvem jako to nějak ukončil. No to nějak ani nereagoval. Ne? On, tom, on jako se ptal, jestli i, ta, i, ten, on se snažil tak jako zahrát tak jako vtipně a říkal jako, že pokud o tom bude teda ten stand-up, takže by rád to slyšel, že by byl rád pozvaný, pokud teda bude pozvaný, když je to o něm. A on mu řekl, že samozřejmě, že a Xaver mu řekl, že pokud chce, že veřejně mu jako odpoví tyhle jeho otázky a že, že, se na to, můžou vést nějakou smysluplnou debatu, ale že teď na to není prostě prostor, v tomhle tom pořadu se to nehodí. A tím to jako skončilo teda. A pak se o tom vlastně začal jako psát různě tak moc a Xaver se dokonce pak na to, o tom, o tom nebo na téma vyjadřoval ve svém Xaver Live, ve svém YouTubeovém kanálu, protože si to lidé samozřejmě žádali. A on se vyjadřoval, takže už, že, že mluví to svých kolegů z XTV, protože oni jsou vlastně nejvíc dotčeni tím, že je někdo osočuje z toho, že jsou placený ruské Což a, a, a tvrdil, že, že vlastně jako v rejstříku se dá snadno dohledat, kdo je majitelem že o XTV, té produkce a takhle což je, což je nějaká ta akciovka, že jo? respektive majitelé té akciovky jsou, jsou nějaký lidi. A on tam i ten vlastně Tomáš narážil na to, že to je nějaký 25-letý kluk, který to vlastní ještě spolu s někým a že to mají základní kapitál 2 miliony a tady a tady. Ale jako reálně vlastně jako jenom to popíchnul, ale neměl žádný jako důkazy, který by, který by můj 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 nějak vpálit do, do, tváře. Spíš to byly takové jako věci, že nemám to podložený, ale slyšel jsem a tady a tady a, tady a spíš na to jako upozornil a otevřel nějakou debatu která teda už byla pootevřená jako nějakou delší dobu. No a Xaver vlastně v rámci svého vyjádření v tom svém Xaver Life řekl, že že zdve vlastně Tomáše Měcháčka na nějaký rozhovor, na nějakou debatu, kde si tohle všechno můžou vyjasnit. Až už to bude XTV, nebo XTalk, že nebo jak se to jmenuje, ten pořad, nebo Xaver Live, nebo případně kdekoliv jinde kde, hmm. ať je to prejná na neutrální půdě, může to být úplně jiný pořad, může to být úplně něco jiného, kde si to tak jako navzájem vyříkají. A pokud má jako ještě k tomu co říct a pokud chce. Jeho vyjádření jsem pokud už neviděl, Tomášovo, jestli se k tomu nějak vyjadřoval. Tady v komentáři jsem viděl, že se vyjadřuje, ale tomu, tomu, úplně nedávám takovou váhu. A tak, tak uvidíme, jestli to bude mít ještě nějakou dohru, nebo jestli to byl takový jako výkřik, výkřik do, do tmy. Každopádně když už to takhle nakous, jo, pan Micháček, tak by bylo asi dobrý, uh, aby to dotáh. On říkal, myslím, na konci toho rozhovoru, že by, že by přišel. No, to no. říkal na konci toho rozhovoru, ale pak už jsem neviděl, že by byla reakce na základě toho, kde ho jako nějak tak jako oficiálně zval. Mně to přišlo takhle, co jsem to slyšel, docela jako slušný z obou stran. Slušný to bylo z obou stran. Za prvý to, Tomáš Micháček si to nechal na konec toho rozhovoru, když už jako přišel na ten rozhovor, tak to nebylo, že by v první minutě to začal řešit. A pak by to pokud končilo, má, vlastně on tam má ty výhrady, tak hmm. si to nechal nakonec, rozhodl proběh a on vlastně vidíte to, to tam celou lubu, to, že? To, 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 co chtěl a řekl to za mě slušně, Xaver taky reagoval slušně, pokud se oni naho, na konci dohodli, že uh, se pak potkají v nějakým pořadu, který by podle mě měl být přesně na té neutrální půdě. Teď přemýšlím, který pořad na českých scéně je na to vhodný, že by se tam potkali takhle dva lidé, kteří mají třeba protichudný názor. Vím, že dřív to dělal Seznam, že tam měl takhle lidi, Ten duel. Který, ale za prvý si myslím, že to nedělají a za druhý si myslím, že by to Xaver nebral jako neutrální půdu. Nevím, na, na, na čem by se oni oba shodli, že by byla neutrální půda, určitě to není XTV. Vím, že, vím, že vždycky hmm, prima, CNN Prima News má taky duely. To by možná Ale mohli Ale jestli, jestli je vůbec zajímá takováhle kauza, jestli by takovou věc, věc chtěli v rámci jako premisy jen jako řešit. No. Mm. Ne, určitě tak jako pokud se tam i takhle dohody, že to bude pokračovat a nechají si to na třeba jiný formát, jiný médium, tak to může být zajímavá diskuze. Oba by se asi na to měli připravit, připravit si argumenty ať už z jedné nebo druhé strany. A mohlo by to být zajímavé, já bych se na to určitě podíval, Uh, Teď někdo píše pozitivně k nám, k nám by se to zrovna nehodilo, to si myslím, že není úplně hodný Ale Já co my bychom tady dělali, my jsme tady myslím, se dělá a želi popcorn. No. Ne, to, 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 by se, uh, jediný, kde máme vlastně ten formát, že jsou dva hosté, to jsou, to jsou ty live pokeci, že bychom tady ještě k Saverovi a Tomášovi připravili jídlo, to asi, asi, by se úplně nehodilo. Ale jako kdyby, kdyby na tom trvali, tak, tak bych rád ty tady přivítal. Já ne. Ale mysl, myslíš, že ne? Já bych to do toho nešel. Ne? A proč, proč ne třeba? nechtěl bych, ne, nesedí mi to k tomu. Jako tomu konceptu. konceptu. Hmm. No a tak jako, že by to bylo prostě vyloženě, vyloženě jako uvedený, že to je jiný, že prostě tady máte prostor, a tak si tady argumentujte. Já bych nechtěl. Dobře, tak Martin nechce. Tak. A ne, je to, je to, nehodí se to k našemu konceptu z toho důvodu, že my máme vždycky všechny pozvánky, které dáváme hostům, je vždycky na přátelské povídání. A tohle by už z principu věci nebylo, nebylo přátelský a my bychom asi nemohli být nestraný, nebo já nevím, asi, asi by to bylo takže vlastně... Nás by, nás, by nás by, ani Xaver nebral jako nestrané vzhledem k tomu, že... Ale podle mě by úplně ne to. Podle mě úplně Xaver si myslím, že netrvá na tom, že to musí být jako neutrální půda, protože už to, že ho zve k sobě vlastně, že jo, do, do těch všech x tak to už je automaticky braný, jakože to není neutrální půda, protože to je jeho pořad. Mm. A jsou tam jeho diváci. Takže pokud by podle mě si Tomáš vybral něco jiného, tak by to podle mě Xaver přijal. Těžko říct. Možná, možná, ten seznam by nepřijal. Možná ten seznam to, to musí říct on sám. Uvidíme, uh, jestli se to vůbec bude nějak řešit. Pokud, no. pokud už se k tomu Tomáš nevyjádří, tak by mi to přišlo jako škoda, protože takhle píchnu do vosího hnízda a pak vlastně dělat mrtvý brouka, tak by tím by naopak vlastně to hrál do kavere, pak Xaverovi, který by, z by s toho hrem těžil a řekl by, že, jako, že se jako posral a že už vlastně nemá jako co k tomu říct. Uvidíme, jak to bude.